Takže No, teda moje jméno je Jackis. G5, G6, jo. Tady jsou taky nepůjde pěkný jumpy, takže... Hello, my friend. Hello, how are you? Adam, daj si ono shift a pozeraj na mě. Hello, my friend. How are you doing? So good, my friend. So good. Hej, tady jump. Good. Hej, tady to potom. Some drift? Hej, tady to potom musíme zkusit. Thank you. Sjedu to? No problem. No problem. LOL. Hej, tak teď jste to mohli vidět. Do some drifts? Da. Da, da. Da, da, do, dobré. Dobře. Stuga 3G? We can go? My můžeme go. We can go. Hej, já jsem se teďka dali dobře si, jo? Tady to potom taky musíme zkusit. Stug 3, can we go? Are you on G5? Motherfucker. G5. G5. Motherfucker, you hit me. Yeah, my friend, yeah, sorry. Co ty děláš? I am on the bottom of the hill. So we have to wait. Yeah, we are going. We are going, my friend, we are going. You wait must, because we are so fucking beautifully players. And drift, drift konec. Chcete si adriftovat? Tak pojďte za mnou. OK, rozujem. Dočunt, štuk trig. Štuk trig. Štuk trig. Ještě to u mě to, angličtinu, že jo? Ja, ja, das is good. Já, já, dát si jíst uch, dch, vžití. Veďte nahoru k těm šutrům. Vžití. Nahoru k těm šutrům, tam čekáme. Kdo to vystřelil? Mám tam taky poslat? O já, Pierre, dole. Bum. Bum. Jsem zjistil, kolik vám to ubere ten skok. Mně to schodilo jenom pásy. Nehovor. Víš, že toto. Přesně tak, a tady dolů. Čo? Tady řekli je tady k tomu hor, k tý hořece vedle mě. No. Tu? Až dolů, k vesnici, jakoby směrem. Tak to? Ne. Tak to. Jaj, můžem. Tady. We are going, my friend. Jsem? Going. Don't block me, idiot. Don't block me. Já se tu naotočím na základně. Já se tu odtočím na základní. Jak se rozbil, haha. Já kam jsem doletěl. No a co? Ale já jsem neříkal skočit, já jsem si myslel, že to sjedeš. Takhle po straně jako já. Adam. Adam, skoč. Víš kde? Hej, on prostě to driftoval a on všechno získal. Doro. No. Kill him. Mám? Nope. Jak se otáčil. Oh, Adam. Never you can do it. Kiva. Never beat me. Ještě si ho vidím. Tu rychlo. More, rychlo, rychlo. To je smrt. Dobre, kill him. Kill him. Zabij ho. Zabij ho. Ne, prostě. How are you, my friend? Ale počkej, si to chci ještě jednou sjet, čekej. Daj, Adam, daj ho na pár HPček, potom si to... What do you like? You can drift it. Myslíš? Míhu. Goro, nič neskúšaj. Ja ťa mám na očiach. Ja tebe taky. A neprebíješ. Ó, cheater, cheater. Mne ho stačí len dať trafnúť som mohol. Ako je doma sa tak hýbe. Jak retardovaný hat. Ó, cheater, cheater. No dobrý, stačí. Stačí.
I... To má napadne track. Cheater, cheater. Jo? Oh, cheater, cheater, cheater. Kill him. Kill him. Oh. To je zmrt. A zabije se. Jo. Jeden znova. Ještě ne, tady by se dalo. No čo, Jegoro, Adam, nemáš nervy. Chcem začal vyzkoušet. Co chceš zkusit? Cestu jazero jdeme. Prejsť. Takže to se utopíme. Naprieč. Se utopíte. Ok, keď myslíš. Goro, buď na G4. Jasně. No, ale to mám kousíček. No, nekázal, že si máš spotnu. Adam, vidíš na tom jezere takú čiarku čelí cestre? Hej. No tam to je vyvýšené, tam sa dá prejsť. Ja viem. No, ale ja chcem si urobiť wall ride. Kde? Vedel, keď pôjdeš, ja ti ukážem. Počkej, niečo napadlo, jestli to schválne pôjde. A prečo si to dal na 15 minút? Stačí. Gro nás tak či tak postrieľa, ne? No a dám rekreačná jazda bažinu. Bacha na Shreka. Shrek is wow, Shrek is life. Počkej, tak dobré. Tady pak jste chlapci. A dám si to odzoomuj úplně, pozeraj z hora. A uvidíš to v pohodě. Ty vole, tady se topím. Já jsem trošku vůbec zrobil. No tak trošku. Kdo z vás se topí? Já. Už se topil. Už se znovu topím. Co se vyndí? Detrak. On by chtěl být vychtaní. Já bych chtěl, jak jste už oba dva mrtví, jestli se sem dostali. No a tam kde máš. Ale já chci něco zkusit. Já ti chcem dať čo ukázať. Já taky. Goro. No, jaké efekty pásov a vyjde z vody na služu, to tady tu vodu trošku dá na tu služu, jakože. No. Já chci jdete za mnou? Já vám chcem ukázat wallride, kde jsem urobil s kávy 85, ještě když jsem nemal na tope. Tak ale čekej. Ano. Já jsem chcel pás. To je zmrt. Já z jazdy nedám. Já jsem šel po boku. No, co jsi udělal, dáme? Hello, my friend. Jaký jsem měl kávy 85, jsem se tu na dako prepchal. To se tu na prepchal a jsem tak prešiel s pasami tu na po boku. A jsem to celé prešiel. A chci něco zkusit. Jde skočit z toho mostu přes ty mříže? Jde. Tak to zkusíme. Ale, taky se mi to povedlo, počkej. Jsem nečekal, že mě to zabije. Já teda popravdě jo. Takhle nějak dáme. No, tak, přesně. Jo, a teraz dole. Teď jsem seknutý. Jeď. Tak teraz má bude Goro šikanovat. Ne, počkej. A jdeme. Ano. Pojď na ten druhý most a skočíme tam na nás, jo. Adam, máš vodu na útr? Ne, já jsem si posťahoval detaily, lebo jak je tam tě vyšší týden, no to nevím, proč mi to dali FPS. Ale vodu si zajímavou trošku ti nezmení. Čekaj, já nikomu jsem byl vykladat vodu na útr, ale to ještě pohledě. No, Goro, a mám se tam mať zaskočit? Doru, ale počkej na mňať. Já se chci taky skočit. Jo. Tím, že za když jsem musel takhle mě zapít, tak... Čo už. A do vody. Tak. Chci robit peknou bombku. Adam, daj si vodu na útr. To ti nezmení nič. Čakaj, ja si ju dám napríklad, ja si ju dám najnižšie, hej? Skúsim schválne. Kvalita hladiny vody použiť, OK. A no, FPS-ka mám rovnaké. Počkej, takhle. Áno, čiže si zapni to povoľať zobrazovanie. A takhle, môžem? No, čakaj, čo si mám ešte zapnúť? Toto efekty pásov. Efekty pásov, čakaj. Aké peste zvedem, tak tú vodu dať trošku. Na slušný. No já mám efekty pasů zapnutých. OK. Můžem? No. 3, 2, 1, teď.
Jaké vonky. Pěkně špouchlo. Tak jako má po teraz? Gor, a ty máš... Na jakých detailech to hráš? Možná, že na střední dokonce, ne teďka. Tak, taky je zkus. Hejme z toho, fakt si skočíme. A Goro, čo má za počítač, tak už preluči. Takže také jak já? Já nevím, co máš takže. Čakaj. Jak si to mám dať prostě späť, že by som bol BTčko? No tam nad mapou to je. Tak je, dej Himmelsdorf a ty skočíme ještě z toho kluce. No hej, ale já môžem si dať len pozorovateľa. A prečo? No tak to nám to klikni. No. No. To je také. Ja som to chcel skočiť, to ide a ide. Já jsem to mohl dať ten stretnutie. To je jedno. Už. Adam? Ano. A čo tam? Pojdeme Gorovi naproti. Dobrá. No kde pojdem, len za tebou, keď ťa nedetraknem tak omylom. Sa mi šmykne palec na spúšť a vieš. Želec. Viem, ja si jasný, kam chcete jet. Hej, Goro, povedz ž, či jak to vy máte Češi. Co? Tak tej. Ž, či jak to je? Ž. Samuel, povedz ty to. Nedal vám. Teraz ja. Ž. No? To nejde. Čučorietka. Hej, no, povedz čučorietka. Ja? No? Čučorietka. Čučo... Ještě opak čučorietka, čučohustka. Jste chlapci. Ty jedno ze všech nemáš že... potnutých? Já vás vidím oba dva, z toho hradu. Nebyl jasný, že pojedete přes uličku. Jak taky řekl naproti. Kuč. To je idiot. Kdo udělal ten kotrmác? Já. Mám kilnutého vozíče. Tohle ne. To jsem já nebyl. Ani já. Tohle jsem byl já. Taky, že to zase spadlo. No, ne, nespadlo. No, že bylo takový ticho. Ticho před bouřkou. A kdy přijde bouřka? Radši natočím. Goro ma chce zabiť. Ne, já chci skočit tady. Ty se sekl. Počakej Goro, idem s tebou. No. Pojeď. Pojeď. Ve ty máš jíst prvý, ne? Ty ne. Si to vymyslel. Tak pojeď, ne? Ne, blbec. Letím. Tak jeď ale. Nebo to nestihneš. Nahoru čum. Jak letěl. Tak. Vozidlo zničeno, tady nemůžeme zůstat. Ještě prostě, jak se nám všechny tanky zničily, ještě taky dělo střelectvo, že... Tak a to pro tohle video bude všechno a zase někdy čus.